Tak jo, chat, jdeme na Terryho Danovou. Terka Blitka. Takhle si pamatuju, že se jmenoval account na YouTube, když jí líknula ta fotka zadku. A všude po YouTube psal nějaký účet s jménem Zadek Terky Blitky. Doteď si to pamatuju, ten byl všude. Všude na českém YouTube byl tady ten týpek s jménem. Každopádně Terka bych řekl, že jako jedna asi z nejhezčích influencerek českých, nebo minimálně jako z mého pohledu, což samozřejmě myslím respectfully. Ale už jsem o ní hrozně dlouho neslyšel, ty vole. Ale jinak, ty vole, nevím, no. Jo. Tohle je Prostor X a mým hostem dnes je Tereza Hodanová, dříve youtuberka vystupující pod jménem Terry Blitzen, dnes marketérka a studentka psychologie. Vítám vás. Dobrý den. Já jsem byl před asi 6 lety na youtuberingu, kde jsem ještě s jednou jinou redakcí točil rozhovory, mimo jiné, myslím, že i s vámi. A já si pamatuju, jak velké obecenstvo tam vlastně na vás bylo a kolik lidí tam za váma přišlo. Tahle ta doba před těmi 6 lety přibližně, to byl vrchol toho, té YouTubeové slávy, řekněme, nebo jak tomu říct? No, vlastně asi jo, nějak 5, 6, 7, nějaký tady to rozmezí. A tam tehdy bylo opravdu hodně lidí, že jo, na vás? No nevím kolik, neřeknu vám počet, ale bylo to pár tisíc. Kolik lidí vlastně jste na tom vrcholu oslovovala, tak jako průměrně těmi svými videi, nebo kolik lidí vás sledovalo? Ta pravda se, ne, sluší to. Odběratelů jsem podle mě, když jsem ten kanál rušila, tak měla nějakých 500 000 a sledovanost videí, když ona ten kanál úplně zrušila? Aha, vyrostla do krásy, ona byla pěkná vždycky, že to není jenom koukala, teď. Koukala teď zpětně. Akorát, že když řeknu, byla hezká vždycky, tak mi řeknete, jo, ale v té době bylo 14, nebo něco takového, no, tak GG, vole, prostě co mám říct. Je tak, podle mě taky nějak od 500 000 do 1 000 000 a možná občas trošku přes, když to bylo hodně sledovaný. Vy jste řekla, že jste to, když ještě byl aktivní ten kanál, vy jste to skryla ta videa nejdřív, že teď už možná jsou smazaná, nebo vlastně nevím. Soukromí pořád. Jsou soukromá. Nebylo vlastně smutný trochu přijít o tolik toho zásahu, o tolik pozornosti? No, ono by to asi smutný bylo, kdybych nebyla v ten moment v té pozici, ve které jsem se nacházela. Takže už jsem byla jako jasně rozhodnutá, že to je něco, co bych chtěla opustit a byla jsem rozhodnutá docela dlouho. Takže jsem se na to, že přijdu o nějakou pozornost, připravovala docela dlouho a taky jsem asi měla pozornost někde jinde v osobním životě, než na internetu, tak mi nepřišlo, že o nic přicházím. Okay. Jste natočila docela otevřený podcast o tom vlastně, co vedlo k tomu. Čaj, ono se to jmenuje Čajstery, ne, nakonec? Nebo jak to pojmenovala ten podcast? Já si pamatuju, že ona se ptala na Twitteru, jak má pojmenovat podcast a ať lidi nepíšou Čajstery, tak ho pojmenovala Čajstery. Ne, Aura se to jmenuje, OK, takže nepojmenoval ho Čajstery. Ale někdo říkal, že se to bude jmenovat Čajstery, tak já jsem zmatený. Aura se to jmenuje. OK, dobře, já jsem to ještě neslyšel pořád. Tomu všemu a co se okolo vás dělo a proč? Proč jste o tom chtěla mluvit? Proč jste vlastně docela otevřeně a vlastně asi neúplně, asi to nemohlo být úplně příjemný o tom mluvit. Proč jste do toho šla? No mně přišlo, že jako ten fenomén tý tedy Blitzen, který vznikl za těch pár let, co jsem to dělala, tak byl poměrně velký a já jsem vlastně odešla, takže jsem jako zabouchla do veře a nikomu jsem nic nevysvětlila. Což teda mě rozhodně nestaví do pozice, kdybych jako musela někomu něco vysvětlovat, to si nemyslím, ale když jsem se rozhodla na internet nějak jako vrátit a něco na něj zase tvořit, tak mi přišlo fér, že ty lidi, kteří mě sledují celou dobu, by možná ocenili nějaký můj pohled nebo aspoň nějaký malý vysvětlení a zároveň přidávat. No ona se o ní prostě slehla zem najednou. Já si pamatuju, že jenom prostě skončila a pak jsem o ní neslyšel třeba jako 3 roky. Nebo 2 roky určitě. Potom jsem jenom zjistil, že chodí s tím, s Nobody Listen, že jo, ten producent, nebo nevím, co všechno dělá. A to bylo jako všechno, co jsem o ní věděl víceméně, jak jsem o ní neslyšel vůbec. Vůbec jsem nevěděl, že jako co dělá, nebo... Příspěvek na Instagram, nic. Který jako zmizí za pár hodin a nepřečet se úplně každý v záplavě všech dalších, mi přišel takový zbytečný. A chodit do nějakého rozhovoru a vysvětlovat tam jako svoji pozici taky nedávalo úplně smysl, protože by to pořád bylo hrozně neosobní. Co si děláš teď? To si děláš teď, přesně. Ne, tak asi by to bylo jako od věci, protože já jsem se neprezentovala jako nějaká osobnost, ani, nebo pořád se jako snažím se tam moc nestavit do té pozice už. Takže jsem hledala, jak to udělat, aby to dávalo smysl. Šmáček Cloud logo na ruce. Kámo, ale fakt, že jo, co to je? Už to vypadá jak žalud logo. Myslel, bylo to jako srozumitelný a zároveň... To je to, jak Žel vždycky říká, že na streamu chodí jenom ženský, tak Terry Blitzen kouká na Želudovy streamy, ano. Jsem to řekla
jako stoprocentně vlastně celý ten příběh tak, jak byl a třeba Bejváka, aha. tím avizovala i na nějaké věci, které se dějou i dneska, jako co se týče nějakých influencerů a nějakého jako zneužívání. Taky bych nevěděl, kdo to je. Já reálně věřím tomu, že lidi, kteří neznají Terku Hodanovou, tak jim je buď víc jak 25, nebo míň jak 15. Nevěřím, že v rozmezí vole 16 až 24 lidi, kteří sledovali YouTube, ji neznají. Prostě jestli jste v té době, vole 2012 až třeba 15, 16, sledovali YouTube, tak musíte znát to jméno. Jo, nemusíte vědět, co dělala a tak dále, ale prostě pokud se tady v té době sledovali českou scénu, tak věřím tomu, že ji musíte znát, protože reálně u nás ve škole ji znali všichni. Jo, ne, že ji sledovali, ale všichni věděli, kdo to je. Ani moc a tak. Takže mimo asi vnitřní touhy vysvětlit internetu, že jsem nezmizela jako z důvodu, který se třeba mysleli jiní lidi, tak tam byly takovýhle vedlejší úmysly. Mně vlastně přišlo zajímavé, že člověk, který má ten zásah, který vy jste měla, v určitou chvíli to ukončí, nevysvětlí to a to je vlastně jedno. Čet, já, dobrý, nepište, ne, neznám, je mi 20, neznám, jo? Já to beru kvůli tomu, že pokud jste prostě aktivně sledovali YouTube v době, kdy byl Johnny Valda, švédská trojka, Aty, Nayfake, já nevím, Kogi, Gonky, vole, tady ty OG YouTubeři, Minecrafták, prostě kdy byli na vrcholu, tak prostě věřím tomu, že jste museli slyšet aspoň to jméno. Prostě jo, to, já jsem věděl, kdo to je a to jsem na ní nikdy nekoukal. Nikdy jsem nekoukal na žádný video její, jo, ale prostě věděl jsem moc dobře, kdo to je. Jo, že prostě stejně tak musíte znát tuhle písičku přece, ne? Že a to je ona, jo, 2015. Takže tak, říkám, museli jste o ní slyšet někdy. Pak začne dělat úplně jiné věci, vy jste pak třeba psala pro Vogue, že a dělala ještě prostě jiné věci. A, tak teď vlastně začne mluvit o tom, že vlastně v té době... Já jsem vždycky koukala na tipy na vánoční dárky 23. prosince. To je 2015, v té době, kdy tady to vyšlo, tak mě bylo 14. No. To už je docela starý, ty vole. To vlastně bylo všechno hodně nepříjemné. Aspoň tak jsem to pochopil, že ta část vaší... To je Terry Blitzen, jo? ...kariéry, která byla někdy okolo, když vám bylo 16, možná dřív, tak vlastně pro vás nebyla úplně dobrá doba. Je to tak. 13 a 16, no. 13 a 16. Jo. Cítila jste se vy někdy, nebo když se na to jako zpětně díváte, cítila jste se jako, trošku jako zboží, nebo jako prostě nějaký objekt, kterým někdo, který je možná trochu používán, řekněme? Asi až později, jako když jsem měla čas na to. Terry Blitzen známý, první jméno jsem snad nikdy až do ty neslyšel. No, tak jasný, to jako já nemyslel, že musíte znát tím tady s tím jménem, ale Terry Blitzen prostě, no, tak jsem to myslel, že ona má to Blitzen podle toho soba, ne, nebo... Něčeho takového, já teď nevím. To, když se to všechno dělo, tak pro mě to bylo hodně nový a já jsem byla opravdu dítě, který jako neměl asi kapacitu na to se chápat jako ze třetí osoby, jako zboží. Tak... Její jméno bude Tereza, ty vole, myslím, že jo. Že mě to cvaklo až později, když jsem to jako nedělala, byla jsem o něco starší. Spíš si myslím, nebo můj hlavní jako problém citovej nebylo, že bych měla pocit, že mě někdo zneužívá, ale spíš, že mě jako nikdo nevnímá, nebo že mě nikdo nevidí. Což je jako, jasně, nedává smysl, protože mě viděla spousta lidí, ale právě mi přišlo, že mě všichni vidí jenom jako tu osobnost, za kterou vystupuji, a ne mě jako člověka. A zároveň ti lidé okolo vás, aspoň tak jsem to pochopil, měli možná často na prvním místě ten biznis, který byl s váma spojený. Což je asi zároveň logický, protože tam se už vydělávaly ty peníze a už tam jako by mu něco šlo, že jo? Já si nechci nikomu křivdit, jako nemůžu říct... že to tak měli všichni okolo mě, nemyslím si to, měla jsem jako přátelé, kteří tam rozhodně nebyli kvůli penězům nebo kvůli slávě, ale jo, tak určitě no, jako nemůžu říct, protože pokud to řeknu, tak to je slovo proti slovu, je to můj pocit, můj dojem. Dá se říct třeba specificky v jaké době, nebo jak, kde se to třeba dělo, nebo chápu, že nechcete ukazovat úplně moc prstem, aby pak někdo nepřišel a tomu rozumím, ale třeba právě vaše jsem našel archaický 7 let starý komentář od Sugar Danny, kde komentovala video mojí bývalý spolužačky, vyskrýnuj to. Kde třeba byly podobné? No, myslím si, že asi nějak, když kolem 14, 15, asi když jako začala ta kariéra růst. Ona mluví nějak dospěle, já třeba reálně mě je hrozně sympatická, jako jo, tím stylem, co jsem viděl za posledních, já nevím, pár měsíců, tak prostě to jsou takový ty lidi, který bych řekl, že třeba nebyli tolik oblíbený v té době, protože já vím, že ona dostávala hrozně přes dostávala za
bubble tea, víš co? Nebo jak se to jmenovalo? Bylo to bubble tea, ne? Nebo za něco, nějakou tady z těch značek prostě, že jo? Kde ona byla tváří toho a pak okolo toho byla ta kauza od toho týpka, který už ani nevím, jak se jmenoval. A prostě ona za to dostávala taky bídu. A prostě klasicky, jako vždycky máš nějaký velký youtubery, tak polovina lidí je úplně nesnáší. A řekl bych, že právě tady je jedna z těch lidí, kteří prostě v té době dostávali hate, ale teďka lidi zpětně jí mají jako hrozně rádi. Nebo minimálně já to tak vnímám, jo? Protože já ji třeba fakt rád mám. Ne, že bych ji jako sledoval někde aktivně, ale prostě je mi hrozně sympatická. Jo, a to, takových lidí bych vymyslel víc, ale teďka teď mě nikdo nemůže napadnout do prdele, ale prostě napadli by mě i jiný lidi, ale teď si nemůžu vzpomenout na nikou. Měl jsem na mysli ještě někoho, ale Gabču Heclovou, tu moc neznám. To jsem poslouchal jenom ten podcast o sexu nebo rozhovor. Jak mluvila o tom, o těch hračkách a tak, to jsem slyšel, ale jinak jí moc nevím. Jirka Král asi jo, ale já jsem měl Jirku vždycky nějak docela rád. No, ne než odešel z YouTube, no, pravda, že já jsem Jirku začal mít rád až potom, co to lívnul, no. To je pravda, že do té doby jsem ho moc nemusel. Ale potom, jako jak skončil na YouTube, tak jsem to nějak docenil zpětně asi, no. Proč? Ne, mně se ten content nelíbil, já jsem Jirku třeba nikdy nesledoval, jo, nikdy jsem nekoukal na Jirku. Já, tak Fety byl hodně kontroverzní, no, ale tak já jako na něj neměl nějak... Já jsem měl na něj negativní názor úplně na začátku. Úplně když začal, tak vím, že jsem ho neměl rád. A potom od roku 2014 nebo 15, tak jsem ho sledoval, že jo. Doteď si pamatuju, jak ho Minecrafták sdílel na Facebooku, když šel snad svůj třetí stream Fety. Doteď si to pamatuju, jak jsem koukal na ten příspěvek Minecraftáka, jak ho sdílel na Facebooku kvůli tomu, že to je dobrý týpek, že je vtipnej a má, nevím, jestli říkal, že má jiskru nebo něco takového tam psal. Doteď si to pamatuju, ten post, jak jsem ho četl. Jo, vím, do mě napadá, ale ne jako z české scény, ale Logan Paul bych řekl, že dostával brutální bídu. Ale za poslední třeba 3 roky bych řekl, že se fakt změnil. Že lidi ho teďka mají dost rádi a já to čtu často v těch komentářích. Jo, od té doby, co byl ten Forest incident, tak od té doby jako lidi jako ho úplně hrozně vyvali, že jo, on to říkal, že měl i fotku jako že jo s Rokem prostě, který ho úplně odstřihnul a prostě chtěl, aby smazal všechny fotky s ním a nebyl s ním absolutně spojovaný. A teďka prostě už ho mají lidi docela rádi, no. Jo, Miley Cyrus je dobrý příklad bych řekl, jo. Ta v té době, co natočila Wrecking Ball, tak ta dostávala všude, ty vole. A teďka bych řekl, že už se to jako otočilo zase. Ale v té době, co byl Wrecking Ball a tady ty věci, každý bulvár je řešil prostě. Zachy, jo, tak Zachy nevím, jestli je dobrý příklad. Do nějakých větších měřítek a začal tam točit větší peníze, tak asi v ten moment, jako kdy lidi i začali chápat, co to vlastně znamená být youtuber a že to není jenom o tom točit videa v pokojíčku, ale že se na tom dá dost vydělat, tak asi tam si myslím, že na tom začali specifický lidi jako vidět nějaký něco pro svý dobro, než pro moje. Vaše maminka byla vaše manažerka, která, já jsem z toho podcastu pochopil, že ona z té vaší slávy trochu, teď nechci říct těžila, protože to je možná moc pejorativní, ale vlastně nějakým způsobem ji používala i potom, co vy jste už skončila, je to tak. A jí byste třeba zařadila mezi ty lidi, které teď zmiňujete? No, to je strašně těžký, protože to je přesně jedna z těch křivd, kterou bych jako nerada okomentovala nějak nepravdivě. A je to samozřejmě moje máma, takže tam je jako velký citový vztah nebo vazba, kterou si nemůžu dovolit překročit. A nechci ji jakoby nazývat někým, kdo mě využíval, ale myslím si, že se určitě do nějaký míry nechala stáhnout. Tak ono možná, když prostě v jednu chvíli se vydělává hodně peněz, tak je těžké nenechat se trochu stáhnout. Ale zároveň váš otec vlastně byl na druhé straně tohohle sporu. Asi, tahat biznis do rodiny je dobrý nápad. Ano, to je geniální. To mě připadá tak chytrý nápad, jako že jo, Ninjovi dělá manažerku jeho manželka. To bych fakt chtěl. To bych hrozně chtěl, no. To nevím, komu tohle připadá jako dobrý nápad prostě, no, nevím. Sporu prostě. Vaše maminka vás hodně podporovala v tom, co jste dělala, zatímco váš otec si spíš nepřál, abyste to dělala. Přesně tak. Jestli se nepotřeba, oni se pak rozvedli? Jo, to teda nebylo, nebo jako moje youtuberství nebylo důvodem, ale... Mě vlastně zajímalo, jestli třeba tohleto k tomu mohlo přispět, nebo jestli ten vztah, jestli byste to jako dítě tehdy nějak vnímala, že třeba tam... Tylerovi to klape, hele, tak asi i tomu Ninjovi to klape, ale já říkám, že já bych to teda rozhodně nechtěl, jako jo. Rozhodně bych nechtěl,
abych se musel hádat s někým, s kým se třeba vídám každý den, nebo s kým prostě mám nějaký úzký vztah, tak bych se nechtěl hádat kvůli penězům nebo kvůli vole tomu, co já dělám. No, to prostě není to dobrý nápad. Jo, je možný, že ti to bude 2 roky klapat úplně bez problému, ale pak přijde prostě něco, co bude problém, že jo. Jo, rozjebeš si, vole, vztah s tou rodinou, rozjebeš si třeba ten biznis a všechno se ti to poboří. To není dobrý nápad prostě, není. Tam byly nějaké třecí plochy. To je jako taky takový dlouhý příběh, který je pořád osobní, nebo jako je tak osobní, že se snažím úplně neventilovat, ale samozřejmě to jako součást toho mýho příběhu, který už je sdílený skoro, nebo z větší části. Takže ano, tam byly spory a byly docela dlouhý. Nemyslím si, že to, že jsem byla youtuber, byl úplně důvod k rozvodu, nebo jeden z důvodů, spíš si myslím, že to byl jako produkt toho, že se hádali, že jsem byla youtuber. A já jsem s tím teda přestala v momentě, kdy naši se rozvedli a začala jsem žít s mým tátou, ale nebylo to tak, že bych se jako odstěhovala k tátovi, on by mi řekl, už to nesmíš dělat, ale spíš to bylo jako asi nějaké osvícení v několika směrech, včetně toho, že to je třeba něco, co už dělat nechci a když tam nestojí nade mnou rodič, který mě do toho tlačí, tak už nebyla potřeba to dál dělat. Pomáhá vám o tom mluvit? Neříkám teď tady, ale třeba ten podcast. Asi nic ten podcast, já si to pustím, ale asi ne na streamu, to se mi nechce, ale pustím si to, no. Asi dneska večer si to pustím. Ty jste o tom jako nějak si to srovnala v hlavě a určitě jste si to musela připravit, možná jste se o tom s někým radila, tak se třeba tohle vám pomohlo. No, rozhodně. Či já? No to není já jako kdyby to byl rozhovor, tak to pustím, ale nechci pouštět podcast, kde není obraz, prostě nechci pouštět na streamu. Mě mohlo to říct, protože ze mě spadl takový velký kámen, že už nemám vlastně žádný tajemství jako vůči lidem. Vypadá úplně jinak, já si ji pamatuju, jakože byla hrozně pěkná a teď je taky hrozně pěkná, takže já jako reálně. Na internetu nebo těm sledujícím, nebo jako obecně lidem, kteří třeba tu moji personu znali, protože tam byla spousta stinných stránek, který jsem pořád vnímala jako něco, co na mě někdo může někde vytáhnout, nebo co třeba úplně neladí s tím člověkem, jaký jsem, nebo jak se prezentuju dneska. Pamatuješ si i její nudes? Tak to nebyly nudes, to byla ta fotka, vole, v těch kraťáskách, ne? Nebo co to bylo? Jasně, že si to pamatuju, vole. Jakoby reálně to nebyla žádná extra, vole, fotka, jo, když tak vezmeš. Nic jako seriózního jí nelíklo. Ono jich je víc, no to vím, ale jako nebyly to nude jako nude, víš co, fotka, vole. Prostě cokoliv, co je na stejný úrovni jako fotka z plavkách, tak já neberu jako něco extra zajímavého, jo, upřímně. Nebo jako, ne extra zajímavého, ale něco, o čem by se jako mělo nějak extra mluvit. Takhle to myslím. Jako prostě, tak se to líklo, nějaká fotka, vole, já nevím, v podprsence, nebo já nevím, co to bylo už. Ale reálně si nemyslím, že to je něco, za co by se měla stydět, nebo cokoliv takového. No, prostě je to samé, co v plavkách, lidi dávají v plavkách fotky na Instagram každý den. Takže jako nemyslím si, že je úplně na místě, jestli z ní kvůli tomu dělá prdel, nebo jí za to nebo já nevím cokoliv prostě. Když si vzpomenu na Týnu Střeštičkovou, no tak to už bylo trošku něco jiného, že jo. Ale jako jinak, však já se dělám, ne já vím, já neříkám, že ty Bahomare, já mluvím jako obecně. No samozřejmě, když si vzpomenu na Týnu Střeštičkovou, jo, tak ty to byl docela si myslím, jo. To je jako, jo, nemyslím si, že to je nějaký něco, za co by si měla ona stydět zpětně. A z nějaký jako psychický roviny, tak mi to pomohlo určitě, ale rozhodně to nebyla jako můj highlight nějakého seberozvoje. Spíš to byla taková poslední tečka, kde jsem se jako po tom všem, co jsem se srovnala od A do Z, co si o tom myslím, tak sdílet už byl jenom ten poslední krok se toho jako finálně zbavit. A ty stinné stránky, když jste je nakousla, tak vy tam mluvíte třeba o drogách. Mm-hmm. Takže třeba to je jedna z těch věcí. No určitě. Věcí. Rozhodně asi jedna z těch největších, si myslím. A proč největší? No tak ono není, nebo tak není to asi úplně ojedinělý, že by jako děti zkoušely drogy v dnešním světě, ale nemyslím si, že by bylo úplně běžný, aby to někdo sdílel, aby to někdo říkal. A v té době, kdy já jsem tady ty věci dělala, tak to nebylo běžný už vůbec. Nemyslím si ani, že by bylo tak běžný drogy ve společnosti, jako jsou dneska. Možná mám zkreslený názor, taky jsem jakoby už trošku starší, třeba to je furt stejný, já nevím. Možná to je horší. Těžko komentovat, fakt nevím, jako netuším. Dneska mi to teda přijde naprosto příšerný, ale a když jsem byla asi mladší, tak jsem to možná tolik neviděla, netuším, ale nebylo normální se o tom bavit a neznám moc influencerů, který by se k tomu přiznali a myslím si, že jich je jako opravdu spousta, který by mohli udělat ten stejný krok.
Jo, je. Ale nejsem jeden z nich, ok? Nejsem jeden z nich, ale sám vím, že je. No, sám vím, že je. Já ne, chat, já ne. Já bych se přiznal, já se za to nestydím. Jo, ale já jsem stále se neměl ani trávu, nic, ale není to tak dlouho, co jsem o tom přemýšlel, ok? To nebudu hát, ale neměl jsem nic stále. Stále nic. Žalud? Jo, to nevím. S Petrem jsem o tom nikdy nemluvil, to legit nevím. To legit nevím, jo, to nevím. Znám jiný lidi, o kterých vím. Já se za to nestydím, za co se nestýžím, co? Říkám, že bych se... OK, to je šachmat, takhle jsem to nemyslel. Jo, tohle není fér, tohle bylo použitý proti mě ta věta. Myslel jsem, že bych se za to nestyděl v moment, co by se to stalo, jo? Že bych to jako řekl, to je jako v pohodě. Teda asi bych se tomu tím nechlubil rodičům úplně, to je pravda. Ale jakoby jinak na streamu bych asi měl problém to říct, mi to je docela jedno. Spousta influencerů by se mohla nebo měla přiznat k tomu. Nevím, jestli měla. Měla ne, proč měla? Měla ne, to je jejich věc. Reálně to je jejich věc. Já si myslím, že do toho je každému plný hovno. Jako spíš je plno lidí, bych řekl, který to hrozně kritizujou, ale přitom sami jeli, vole, nějaký čáry, něco takového, nějaký prostě stračky, ale tváří se hrozně jako zodpovědně na netu a tak dále, to mě spíš připadá takový pokrytecký. Prostě plno z těch influencerů dělali totální hovna, ale tváří se vždycky jako mega, vole, moralisti, nejčistší duše na světě a tak dále, jo, to mě jako sere. Ale jinak si myslím, že by někdo měl jako se přiznávat, vole, divákům, že něco měl, to jako je každýho věc víceméně. Stále jsem čistý, ani cigaretu jsem neměl. Mohla určitě, nevím, jestli měla, protože člověk se k takovým věcem asi může vyjádřit až v momentě, kdy je má za sebou, protože jinak, nebo může se k ním vyjádřit, kdy chce. Ale asi jako nejlepší se k tomu vyjádřit, kdy to má za sebou, protože to může nějak reflektovat, nějak to okomentovat. Vodnici, jo, to jsem měl, vodnici jsem měl, vapo, nějaký elektronický cigarety, všechno to, ale klasickou cigaretu, jako prostě, vole, tu, vole, tyčku, nebo jak to mám říkat, prostě, vole, tak to jsem neměl nikdy. Ale nemyslím si, že je prostě dobrý tady ty věci dělat a je to vlastně napůl jako veřejně známá věc a zároveň jako skrývat, nějak se k tomu nepostavit. Mm-hmm. Čili vy jste začala v době, kdy vám bylo kolik? Brát drogy? No, nevím, jestli 15 nebo 16. Kámo, tady z toho mě připadá jako úplně neuvěřitelný, upřímně. Jo, že se v 15 takhle k něčemu dostaneš. Jako, že jsi jel trávu někde, OK. Ale jako cokoliv tvrdšího nebo tak, to absolutně jako mě připadá neuvěřitelný prostě. Jako nesoudím to, jo, víš co, to je každýho života, já nemyslím nějak špatně. A ani to nemyslím špatně vůči terce, ale jako ta představa, že se někdo k tomu dostane už v tom věku, to mě děsí, jako. Já si pamatuju, kdy jako poprvé mi třeba něco takového bylo nabídnutý, tak bylo v době, kdy mi bylo, kam nevím, třeba 17, 18 až. Nevím. Nebo něco podobného, čili někde na party. No, jako vyzkoušela jsem toho hodně, ale byl takový hlavní. Vyčítáte třeba někomu, že vás do toho trošku jako zatáhnul, nebo jste byla v tomhletom? Kdyby se do toho spadnul v 15, tak teď už si troská. No, to je dost možný. Ale já si myslím, já jsem jako upřímně na sebe docela tady v tom, jako ať to, já nevím, jak to zní, jo, ale prostě asi to zní úplně hrozně, ale jako jsem na sebe docela pyšnej tady v tom, že... Jako já jsem do 18 ani nepil, že jo, jako ne, že bych si nikdy nedal panáka nebo já nevím něco, ale fakt poprvé jsem se ožral, vole, měsíc předtím, než mi bylo 18. Prostě jo, že jsem fakt jako nikdy nedělal žádný nic, takže jako tak, no, že prostě si myslím, že jako, no, některý moji spolužáci dělali, nebo spolužáci, kámoši spíš takhle, dělali jiný hovna, jako no, v té době. Takže já jsem docela jako, docela spokojený, no. A já ve 20 letech přestal, super, skvělý. Řekněme aktivní prvek. Nemyslím si, že bych úplně měla komu co vyčítat, protože bych se k tomu určitě dostala jako nějakou jinou cestou, protože to bylo dost běžný v té společnosti, ve které jsem se pohybovala, ale hrozně tam byly jako nějaký stěžejní osobnosti třeba, protože já jsem byla docela hodný dítě do té doby, já jsem ani nepila alkohol. Já jsem se ani jako nevopila nikdy nějak pořádně, takže tam určitě byly jako dvě. Čet, teďka mi řekněte vy, jako co jste starší, jo? Protože já mám takovou, já nevím, prostě mám takový ten typický asi boomer názor na to, jo. V té době, co jí bylo nějakých, vole, 15 nebo tak, což bylo 2000, já nevím, 12, 13, 14, nevím, něco takového. To bylo běžný, že 15-letý holky a tak chodili někde kalit na party a tak, každý víkend třeba. Protože já jsem tady v té jako bublině nebyl prostě. Bylo to běžný. Jo,
Ježíš kalilo se vždycky. No, no, proto se ptám, protože já jsem tady v té bublině nebyl třeba. Že jako u nás se dělo něco jako ve škole, jo, když tam bylo 16, tak se něco stalo. Ale teďka prostě já vidím třeba 13-14 letý holky prostě v klubech a v takový bublině já jsem nebyl v tom věku prostě. Že jako já jsem prostě neznal 13 letý holky v té době, který jako chodili do klubů vůbec. Jo, a jako asi to je hlavně tím, že jsem chodil na gympla a tak, jo. Ale prostě v té mojí sociální bublině se tady to nedělo. Jo, proto jako já jsem to a teďka prostě, jak znám ty holky, který se mnou chodili do školy, nebo který prostě znám z Friedlandu a tak dále, který prostě bydleli kousek ode mě, prostě nějakých těch pár holek, který jsem někde slyšel, nebo přes nějaký společný kámoš a tak. Kámo, skoro každá jedna prostě je na tom takhle. A to je právě to, co jako, já si tady přijímám hrozně jako boomer, protože vždycky ty boomer říkají, to za nás nebylo blablabla. A prostě, jako já jsem byl prostě v nějaký bublině, kde já jsem tady to neznal, já jsem tady s ty lidi prostě fakt neto. Já jsem boomer a za nás to bylo, OK, tak asi, no moment, možná to je tím, že to teďka takhle vnímám, že v té době, kdy byl 2012, 13, 14, tak nejel Instagram a nejeli storíčka. Možná to je tím, teď mě to tak napadlo. Jo, že teďka v podstatě ty seš tím obklopovaný, že ty holky to dávají na TikTok, na Instagram, do storíček, víš co a tak, tak teď mi to možná připadá, že to je všude a předtím si to akorát nemohl vidět. To v tu dobu taky nebylo, Snapchat storíčka, kdy ty přidáš někde 15, 16, ne? Nebo něco takového. Jo, takže asi to bude tím, no, teď mě to tak docvaklo. Nebo dva důležitý lidi, kteří tam měli dost důraznou ruku, ale nechtěla bych nikomu dávat nic za vinu. Takže já se nebudete jmenovat. No to určitě ne. Řekla byste, že jste, když říkáte, že jste byla v nějaké společnosti, kde to bylo relativně běžné a vám bylo třeba 15, když jste začala s těmi drogami, tak že jste se do téhle společnosti dostala příliš brzy? Nebo já vlastně nevím, jestli to byla skupina podobně starých lidí, nebo jestli to byla skupina lidí? Spíš starších, nebo jako vlastně určitě starších. Ty dva, který jsem nejmenovala, tak byly starší asi o 2-3 roky. A zbytek jako lidí, kolem kterým jsem se pohybovala, tak bylo třeba 20 až 30. Protože že v 15 f***ovala až s 30 letýma lidma, jo? Tak to je fakt dobrý, no. A já jsem z toho podcastu pochopil, že pro vás to tehdy bylo tak trochu útěk, nebo jako nějaké jako vystoupení z té role. Nevím, jak to úplně vnímáte třeba vy. No, já si myslím, že na mě už toho zkrátka bylo hodně a já mám občas problém s tím, že když na mě hodně jako podnětu, tak já nejsem schopná je nějak zpracovat a fungovat normálně. Akorát, že v té době jako dítě jsem ještě nebyla schopná rozeznat, co se mnou vlastně děje. A když mi někdo ukázal, že se dá jako vypnout prostě něčím, dát si někde nějakou lajnu a najednou se cítit jako v pohodě, tak mi to přišlo super, protože jsem poprvé neměla pocit, že se mi tady všechno svírá, nebo že se na mě pořád někdo kouká, nebo že je celý svět. Či a proč se říkám, ona chodila s mačetou někdy? Já měl za to, že s mačetou chodila jenom Gabča Heclová. Ona chodila s mačetou. To já třeba vůbec nevím, že spolu chodili, vůbec. Což je divný, protože tady ty věci většinou vím. Když jí bylo 16 a jemu 24. Jako položených na mých ramenech. Měla jste to vždycky pod kontrolou. Drogy, myslím. No. Nemyslím si, že bych je měla. Jako jsem schopný pochopit, ty vole, dejme tomu do 20, když tě je 15, ale kámo, když tě je skoro 25, ty, tak to jako asi ne, no. To jako sorry, to je fakt za mě divný, jako, to je za mě fakt divný. Nechci, jako samozřejmě někdo řekne, já jsem se svým přítelem od 15, jemu bylo 28 a jsme spolu šťastní, bla. Ale sorry, mě to připadá fakt divný. Úplně pod kontrolou, ale taky se mi nikdy, díky bohu, teda nestalo nic. Jako, že bych skončila třeba v nemocnici nebo tak, spíš to bylo všechno dohromady, já jsem do toho jako vůbec nejedla a nechodila do školy, takže jsem třeba párkrát někde jako skolabovala, nebylo by to kvůli tomu, že bych byla někde na párty jako moc dlouho. Ale to byla doba, kdy jste ještě hodně točila ty videa. Legální to je, já neříkám, že to je nelegální, já říkám, že to je divný. Neříkám, že to je nelegální, divný. Ta klasická Terrorblitzen videa, tehdy asi ještě, nevím, jestli ještě tehdy pokračovala Bubblology. Myslím si, že jo. Já jsem jako zpětně, když jsem hledala všechny ty rozhovory, záběry a tak k tomu podcastu, tak jsem si klepala na čelo, že je úplně jako šílený, že mi na to nikdo nic neřekl. Protože jsem našla na nějakém Snapchatu nebo na nějaký síti fotku, kde jako ležím v nemocnici na kapačkách a bylo to jako, ležím tady, ale všechno jsem doma a vydám video. A všichni to úplně jako prosím prostě a vím, že naši zrovna nebyly doma, mamka byla někde v Americe, táta v Itálii a hlídala mě nějaká naše teta, která mě tam jako vyzvedla a já jsem teda pak přijela domů, dala jsem video a všem to přišlo úplně normální, nikdo se jako neptal, co se stalo a svět šel dál. To zní vlastně zvláštně. No, já to taky nechám. Že vám třeba v tomhle tom někdo
Nebo že tam nebyl nikdo, kdo by třeba si něčeho všimnul, nebo by řekl, zastavte se, nebo něco podobného. No. Nikdo takový tam nebyl prostě. Ne, možná. Ale zároveň v tu dobu teda jste točila to normální videa, kde vlastně, kdyby možná ti, co to viděli, nebo jejich rodiče věděli, co se jako děje za tou oponou, tak by... Co bys dělal? Jako co bych dělal kdy? Se jim to asi moc nelíbilo. No, to asi ne, no. Co vám pomohlo s tímhletím skončit? No, já jsem se pak rozešla se svým ex přítelem, což byl asi možná takový první krok, který mě taky jako vymanil z toho postu té youtuberky, protože už tam nebyla teda ani jako ta máma, která, nechci říct, tlačila, ale prostě tam byl nějaký tlak z té historie. Dislikey jsou přes add-on, return YouTube dislike, kde to vypadá. Ale prej to nesedí ty čísla, takže to tam mám jenom pro svůj dobrý pocit. Strany. Ale tlak byl i z jeho strany, být jako ta hodná holka internetová, která je prostě vidět a slyšet a dělá velké věci. A když jsem se teda zbavila tady toho, tak už jsem tam byla jenom s tím tátou. A můj táta je skvělý, ale dost ostrý, takže když jsme se teda shodli na tom, že budu bydlet u něj doma, tak tam byly jasně nastavený nějaký mantinely a pravidla. A ve mně byla jako motivace toho tátu nesklamat, protože mi vlastně jako otevřelo ruce s tím, nebo náruč s tím, že tam teda jako můžu bejt a že mi dává šance a že se o mě postará, ale že pokud to teda bude takhle, tak se musím nějak chovat. Takže tak. Řekla byste, že vlastně důvod toho všeho, o čem se tady teď bavíme, je, že jste prostě byla extrémně známá a měla jste toho vlastně extrémně hodně brzo, nebo že vlastně je tady nějaký, řekněme, zobecňující prvek, který by měl možná lidi zajímat a proto jste o tom možná mluvila, že prostě pro lidi, kteří jsou hodně mladí a jsou hodně známí, pak to může být prostě těžký zvládnout a začnou dělat třeba některé věci a tím nemyslím nutně ty drogy, ale prostě můžou mít třeba psychické problémy nebo nějak to řešit jinak. No známí mladí lidi 100%, ale myslím si, že mladí lidi jako obecně, protože nebo... Teď aktuálně mi přijde ta situace docela přívětivá tím, že se jako baví o mentálním zdraví, není už to takový tabu. Nepřijde mi, že by to už byl takový chaos. Jako když je člověk mladý, je tady dost možností a nekouká se na to přes prsty. Zároveň, když je někdo jako ve veřejné pozici, tak je samozřejmě mnohem křehčí, jako protože ten svět vnímá trošku jinak ještě. Ale nemyslím si, že to je jenom o tom být známý, je to asi obecně. Ten můj příběh není zas tak ojedinělej. Je ojedinělej tím, že jsem byla tady blicen, ale jinak jsem byla docela průměrný dítě, jako z dost ne úplně průměrný rodiny, ale z rodiny, která si myslím, že není tak nevěří. Ona měla hrozně bohatý rodiče. Já si pamatuju, nebo je to tak, že jo? Protože já si pamatuju, že v té době se hrozně jako hrotila. Že jako byla úplně z brutálně bohatý rodiny, že jako všechno měla, že lidi i za to právě. No v České republice, takže si myslím, že se s tím asi víc lidí může... Mladý člověk se stane extrémně rychle slavným a populárním a následně přejde k drogám, kdy poletí Terka na Maltu. Stotožnit a vlastně bych si přála, aby se jako vybrali jinou cestu řešení těch problémů. Asi i proto jsem to možná sdílela. Jinou cestu než? Než se k tomu jako postavit zády, protože... V momentě, kdy je na ty věci člověk sám a je asi úplně jedno, jestli mu je 16 nebo 20 nebo 50, tak je to vždycky těžký a kor pro ty, jako mě asi úplně nesledují už dneska děti, oni všichni dospěli se mnou, nebo teda volná většina, takže jsou to spíš jako mladí lidi, ale prožíváme to dost podobně nebo dost podobné situace. Tak je takový hezký si připomenout, že na to nejsme sami, ani když se nám to tak zdá. Čau, Sandro. A vy jste někdy pak vyhledávala pomoc nějakou, jako myslím třeba terapeutickou, nebo... Byla jsem jednou u psychoterapeuta, ten mi napsal to bylo moc super. GG. V těch 16 letech k tomu všemu to bylo v 16? Jo. A ten jsem se vzala asi třikrát v životě, vždycky jsem se probudila na sedačce hlavou dolů a nohama nahoru, tak jsem si řekla, že to asi není nic pro mě. A pak jsem šla ještě jednou na terapii, kde jsem zjistila, že na to ještě jako psychicky nemám a zatím se tomu úspěšně vyhýbám, protože nemám pocit, že ji potřebuju, ale jako asi jsem k tomu vybrala jenom... No já nevím, jestli to je tou pop culture, tak jako, nevím, jak bych to, ne, nevím, jestli je dobrý slovo, zromantizovaný, ale mně připadá, že jako ten
kdokoliv, kdo to začne brát, tak to je taková přímá jízdenka, že budeš totálně v hovenech někde. Připadá, že prostě kdo do toho naskočí, tak to tak jako jsem za dnes slyšel storku, kde jako by to potom dopadlo dobře ve výsledku. Jo, nevím, jestli to je prostě tím, že akorát vidím to ty repery, víš co, a influencery a tak dále, možná to je tím, ale prostě kdykoliv, kdo někdo zmíní, že bral, tak je buď závisí na práškách, nebo bere drogy, nebo je komplet psychicky, nebo cokoliv, prostě. Nevím, no. Jenom jiný cesty nějaký, jo. A když říkáte, že by se k tomu měli lidé, nebo mladí lidé, řekněme zejména, postavit čelem, tak to znamená, jak, nebo... Teď neříkám, že byste měla radit, ale tak třeba vy jste se k tomu třeba pak čelem nějak postavila. Kromě toho, že jste teda ukončila to youtuberství a udělat některé ty změny, tak jste mluvila o nějaké cestě seberozvoje. No, myslela jsem to tak, že by člověk neměl utíkat sám před sebou. Sám jsem to měl a dostal jsem po té straťce, chytal křeče a nemohl normálně fungovat. No, já vím, že to, že přímo na storyčkách psala i ta, že jo, i Valerie jako holakis, že s nějakýma práškama má dlouhodobě problém, že jo. Teď nevím, s jakýma, ale o některých to tam psala, že jo. Říkám si, jako v jakým psychickým stavu bych musel... Jo, možná to je ono, no. Říkám si, v jakým psychickým stavu bych musel být, abych prostě kejvnul na to, že začnu brát nějaký prášky, ty vole. Protože třeba já jsem to říkal, jo, já to samozřejmě nechci srovnávat s Terkou, nebo já jim s Holakis, nebo já jim s kýmkoliv. A prostě, co si já takhle pamatuju, jakože hnedka, co si vybavím jako nějaký období, co jsem měl jako špatný, tak u mě třeba bylo v prosinci, já už jsem se o tom bavil, už jsem to říkal. A prostě tam jsem se jako cítil třeba fakt na ale v životě mě nenapadlo, že jako bych začal něco z toho brát třeba. Jo, to prostě, když už nevidíš jinou cestu, tak je ti to jedno. No, já jsem asi se nikdy nedostal do fáze, kde bych jako neviděl jinou cestu, no, nebo jak to říct. Co bylo v prosinci? Nic, chat, nic. Hele, reálně za celou dobu, co streamu, já jsem to říkal, jo, to je fakt nepsaný pravidlo, co já jsem měl, a to nebyl žádný jako vnější vliv, jo. A to teďka já jako nechci tady o tom mluvit, jak kdybych potřeboval romantizovat to, že jsem se třeba cítil na hovno, jo, každý se cítí na hovno. Jo, to jsem takhle nechtěl říct, ale prostě u mě fakt fungovalo to, že čím úspěšnější finančně nebo číselně měsíc jsem měl, tím hůř jsem se cítil. Jo, fakt každý měsíc, co takhle vezmu, když si vezmu za ten rok a 4 měsíce, co streamu, tak si fakt pamatuju, že ty nejúspěšnější měsíce pro mě byly psychicky ty nejhorší měsíce. Jo, a není k tomu, jako, nebyl k tomu žádný jako důvod, nic se nestalo prostě, ale nevím. Prostě jsem to tak měl, no. A prosinec zrovna byl jako docela dobrý, ale jako psychicky nebyl dobrý. Proto si teď tak spoko? Ne. To právě teď ironicky to tak není, jo? Ironicky to tak není. Teď čet, hele, to jako klidně můžu líknout. Vypadá to, že červen bude pro mě nejvýdělečnější měsíc za celou dobu, co streamu. Jo, to já to takhle klidně můžu říct, jakoby. A upřímně se cítím docela v cajku. Ale jako ty předchozí měsíce nebyly moc v cajku. Jo, teď jsem docela v pohodě, až na nějaký věci, které mě serou, to je jako pravda. Jo, s tím, že mě sere jako hodně věcí upřímně, až jako zbytečně, já řeším často prostě totální sračky, které bych vůbec nemusel řešit, to je prostě tím, že jsem a že si všechno overthinkuju a tak dále. Nevím, no, prostě v prosinci, já jako nemám žádný důvod, jo, jako že bych prostě si řekl, měl jsem v náladu kvůli tomu, že mě nebavil stream, nebo kvůli tomu, že někdo vole, že jsem měl málo peněz, já nevím, cokoliv. Já doslova jsem tady v tom, jakoby dost bych řekl, nestabilní asi, i když asi takhle to mají všichni asi, jo, já nevím. Ale já prostě celý den mám stream úplně dobrý, úplně jsem spokojený, třeba dneska bych řekl, že mám fakt jako docela dobrou náladu. A prostě je možný, že večer prostě mě prostě přecvakne a já budu zase, vole, úplně jako v z něčeho. A to se mi stává docela často tady to. Vy, kluci, neumíte brečet, že nebrešíte často, i když byste chtěli, že jste se neměli jako malý od koho to naučit. Třeba otce nikdy neviděla brečet ani na pohřbu. Ty jo, já nevím, kdy jsem naposled brečel. U mě je spíš větší šance na to, že budu brečet z filmu nebo ze seriálu, než jako, že bych se cítil psychicky na hovno. Jo, já myslím, že jako u mě největší problém je to, že já si overthinkuju všechno, jo? Že já si overthinkuju zprávy v chatu, zprávy na Instagramu, komentáře někde, a to jsem dělal vždycky. Protože to je asi ta nejjednodušší varianta, to jsem dělala já, to si myslím, že dělá spousta. Nebyla Denča, Denča bude potom hléčet, jo? Nedivím se, že se ptáte, protože už ty vole na to koukám přes hodinu, takže tak. Lidí a ať už je to jako forma seberozvoje, to asi vyžaduje jako nějakou větší sebedůvěru, nebo se člověk asi musí trošku víc znát, aby ty věci mohl dělat sám, ale ať už je to terapie, nebo nějaký jako sport, nebo cokoliv jiného, tak myslím, že těch možností je spousta. Jak se o tom bavíme, tak vlastně vy
Nechci říct, že obvinujete lidi ve svém okolí z toho mládí. Teď tam někdo vrtá. Ty, to je takhle slyšet. Co bylo to dono? Sorry, já jsem to předtím skipnul. Pro mě byl covid bolest, protože mamka dělá sestřičku na infekčním a vidět jí táhnout 6 12 hodinových směn za týden a když došla domů, nezvládá nic než plakat, jak byla unavená. Já jsem tehdy na tom byla špatně a ostatní si užívali volno. Každý to má jinak. To chápu. To chápu úplně, no. Tyve, v tom covidu jsem normálně zjistil, že i já jako člověk, který nikdy nikam nechodil, na žádný, nebo jako nikdy ne, ale prostě skoro nikdy nechodil nikam, tak prostě najednou jsem byl fakt špatný z toho, že nikam nemůžu, ty vole. To bylo takový to fakt, když máš celý život nějakou možnost něco dělat, tak si to jakoby nevážíš, ale v moment, co ti tu možnost seberou, tak najednou si fakt hodně rychle uvědomíš, jak moc ti to chybí. Jo, prostě já jsem nechodil do kina nějak extra, nebo když jsem tam, já jsem tam pracoval, ale jako chápeš, jo, nechodil jsem tyhle do restaurací nějak často, nechodil jsem nikam do Prahy tak často. A najednou každý den bych někam jezdil a prostě jsem nemohl, ty vole. Bylo dobrý na to si uvědomit, jako, jak moc věcí bereme, jako automaticky, jako for granted prostě. To bych řekl, že byla jediná pozitivní věc na tom. Ale tak prostě máte nějaký pocit, nějak to popisujete a nějak ukazujete prstem, řekněme. Do kina už zas nechodíš a to není co kdybyste přestali vytahovat moji Agáta Hanychová kauzu kdykoliv je k tomu příležitost. Můžete přestat, prosím. Vnímáte svoji část nějaké jako chyby, nebo jak třeba sama sebe zpětně v tomhletom reflektujete? Vím, že jste to vlastně trošku připustila, ale vlastně jenom přemýšlíme se třeba ještě nějak jako šířej o tom přemýšlíte. No, já si myslím, že jsem spíš naopak dlouho měla problém, že jsem obvinovala hlavně sebe a vlastně jsem si jako potřebovala poskládat ten obraz jako o své vlastní osobnosti ze všech těch stran, včetně jako toho, že jsem si musela připustit, že to se mnou třeba ne úplně každý myslel dobře, ale samozřejmě jako to je přesně to, co říkám, že by člověk neměl utíkat sám před sebou, tak ta hlavní vina je jako na mě, na mojí osobě, mohla jsem se vždycky rozhodnout jinak, jenom si myslím, že mi bylo prostě opravdu málo na to, abych měla tak silnou sebereflexi, že bych se jako reálně mohla rozhodnout nějak líp. Já vlastně nad tím přemýšlím, že je lehký říct, mohla jsem se rozhodnout jinak. Já se moc omlouvám i lidem na YouTube, jo. V moment, co zavřu okno, tak se tady uvařím, vole, kůži už si svlíknout nemůžu, takže to musí být otevřený a prostě to tady musí zvučet. Jo, sorry. Na druhou stranu je člověku 15 a má tam prostě těch 100 tisíce lidí a ještě rodiče nebo maminku, já nevím koho, a další lidi okolo, tak asi je těžký říct, tady je něco špatně vlastně. No, myslím si, že v momentě, kdy člověk jako nemá skoro ani občanku a rozhodně za sebe teda plně neodpovídám, že není plnoletej, tak nevím, tak mi nepřijde blbý ukázat prstem na někoho, kdo dospělej byl a měl za mě nějakou odpovědnost a neuměl se teda k tomu postavit jako v můj prospěch. Zároveň bych se nerada dostala do bodu, kde jako budu obviňovat všechny okolo. Nemyslím si, že to je fér. Myslím si, že ten podíl je vždycky různostranný, jenom jako házet vinu na děti asi není fér nikdy. Když se bavíme o tom konci, tak co byla vlastně ta poslední kapka, která vás přiměla ty videa skrýt a prostě přestat s tím, co jste dělala? Já si moc nepamatuju specifický moment, nemám asi nic, jako, že bych mohla jmenovat. Či já se chci podívat na její Instagram, má ho tam. A kámo, to nemůžete říct, že je mit, ty vole. To absolutně jako, to je jako sorry, ale s tím fakt jako nesouhlasím s váma, okej, okay? To není mit, rozhodně to není mit. Psát články, má spolupráci hlavně se Zalandem, okej. Okay. Že se stalo něco radikálního, tak jsem si řekla, teď už na to kašlu, už to rušilo smazat. Ale já jsem... Jsi taky říkal, že jsi na obojí. Čet, já jsem na obojí, možná tak na některý z vás v chatu. To je tak jako, kde to končí. Vstoupila do nové školy, nebo šla jsem teda na jiný gymnázium, začala jsem bydlet u toho táty, měla jsem novýho přítele, zkrátka se mi jako změnilo vlastně úplně všechno. Takže já jsem obojí. OK, smooth again, good one. Přestala jsem nějak vydávat videa, protože na to nebyl jako čas ani nálada a pak jsem pomalu teda zjišťovala, že to není něco, co mě naplňuje. A postupem času mi pak jako docházelo, že mě to možná spíš tíží, protože ty videa byly pořád online, lidi pořád čekali, kdy se jako vrátím, jako tady byl jsem a já jsem se k ní vrátit nechtěla, tak jsem pořád přemýšlela, jak to jako
vymazat aspoň na povrch, aby si mě s tím lidi přestali pomalu spojovat nebo se od toho nějak odprostit. A čet, ne, vole. Dát ty videa jako soukromí byla možná jediná cesta, protože i když jsem se jako vyjádřila několikrát k tomu, že s tím končím, tak to nikdo nebral vážně. Hmm. Tak asi proto. Mě vlastně napadá, jestli v té době předtím, když vám bylo třeba těch 15 nebo takhle, jestli jste byla šťastná? No, asi ne. Asi určitě ne. Jakože pamatujete si tu dobu a říkáte si, že vlastně to jako byla nešťastná doba, že... No, spíš si myslím, že jsem měla sklon k nějakým depresím, než že bych byla jako jenom nešťastná. To mě přivádí na další věc. To je prostě, to je fakt pravidelný pattern. Hrozně rychle slavnej v mladém věku, ty vole, to jako málo kdy to končí dobře, mě fakt připadá. To prostě musí být hrozně, hrozně velký nápor na psychiku a tak. V tom rozhovoru mluvila o tom, jak vám pomohl váš otec s jeho přítelkyní, že vás vlastně nějakým způsobem skoro až působilo, jakože zachránili. Jakože, a to je věc, která se tam opakuje několikrát. Tak vlastně napadlo, jestli jste třeba někdy, nevím, jestli jste, jako mluvíte o těch, tak jestli to bylo opravdu tak těžké, že jste třeba měla jako vysloveně myšlení. Plenky, nechci říct na třeba nebo tak něco, ale že jste třeba přemýšlela nad tím, jako, jaký to má smysl a tak dál. Jo, tak já jsem taková asi obecně přemýšlela tady tím směrem, že často jako laboruju na... Ty jsi taky slavný v mladém věku. To sorry, tak si teda fakt nepřipadá. To bych teda určitě neřekl. S tím možná to je věkem, co je vlastně smysl, ale... A nebo teda studiem, nevím, ale i nějaký jako sklony tam byly. A otevírat tady ty témata s mým tátou, který je občas taky takhle přemýšlivý, bylo určitě, jako, nebo rozhodně mi to pomohlo se od toho odprostit. A to bylo ještě před tím koncem, nebo nějakým takým... Nějak souběžně, si myslím. V době hledání nějakého jakoby, jo. smyslu, řekněme. Vy máte pořád na Twitteru a Instagramu hodně sledujících. Myslím, že 300 tisíc na Twitteru, 400 tisíc na Instagramu, tak nějak? Netuším. Jak tak? Já jsem se koukal, takže tak nějak to je. Jak s nimi teď komunikujete, nebo po čem to vlastně teď je, ten váš obsah, řekněme? No já jsem to dlouho hledala, co by měl být ten obsah, protože mi přijde nezodpovědný se toho úplně vzdát, když je to docela velká platforma, jako, nebo se by to bylo všem jedno, kdybych úplně zmizela, ale přišla mi to škoda se toho vzdát. Tak jsem tak postupně, jako, já jsem Instagram úplně vypla na pár měsíců, pak jsem se tam pomalu vracela, dávala jsem dost neosobní věci, spíš jako fotky, když jsem byla někde na dovolený nebo někde na něčem zajímavém. A dlouho jsem ani jako nepsala nic o sobě, nedávala jsem vlastně žádný... Já třeba hrozně nerozumím tomu, jako samozřejmě, že to jsou velký youtubeři a tak, jo. A já nechápu, jak prostě Terry nebo Vláďa nebo Jirka Král můžou mít tolik followerů na českém Twitteru, jo, že prostě jsem zvyklý, že prostě na českém Instagramu jsou lidi, co mají 500 000 nahoru třeba a tak, ale prostě na Twitteru i jako fakt bych řekl známí lidi mají třeba jako 100 tisíc a je to fakt hodně a prostě Jirka Král má snad taky nějakých, já nevím, jestli 300 nebo něco takovýho a prostě já opět říkám, kde to vzali? Protože já si nepamatuju, jako že by v té době nějak tyhle lidi promovali svůj Twitter. Víš, že teďka jako třeba ty OnlyFans, vole, holky, tak často si promujou Twitter, že jo, přes Instagram a tak dále. A vůbec nechápu, kde vzali na Twitteru tolik lidí, protože počkej, já se schválně můžu podívat. Hele, jo, Jirka Král, schválně. Dobře, tak Jirka Král má 158 tisíc followerů. Vláďa Videos má 134 a Terry Hodanová má 291. To je fakt hodně, ty vole. Andrej Babiš, jo, má? Cože? 489 tisíc, to ti jebe. Vzhledem k tomu, že ty tweety, co dává, mají 100 lajků, no tak nevím, no, jako minimálně to působí divně. Dejme tomu. Osobní věci a pak postupně, když jsem odmaturovala, šla jsem na vysokou, stěhovala jsem se pryč a začala jsem dělat víc jako věci, které mi přišly už takový opravdu moje, tak jsem je zase začala více sdílet, začala jsem mě sdílet jako jogu, jiný sport a tak. A teď to dospělo do bodu, kde mi přijde, že s těma lidma mám vlastně docela blízko, jakoby mám ty sítě docela ráda, nebo neotravujou mě v životě. Přijde mi, že to má i smysl a spíš to beru jako takovej svůj malej motivační prostor pro ty lidi, kteří mě sledujou a ráda bych to jako do budoucna budovala nějakým seberozvojovým směrem. Mm-hmm. Nechcete to například využít k tomu, že byste měla nějaké spolupráce, že byste to prostě využila k
vydělávání peněz, ať to řeknu úplně do duše. No, já mám jednu spolupráci a to je spolupráce s obchodem Zalando. To jsem vlastně viděl, to je pravda. To je vlastně jediný partner, který ho mám, to beru jako, že mi to zaplatí nájem, kdyby mě vyhodili z každý práce. A je to příjemný, já mám prostě ráda oblečení, takže to jsem si nechala, ale jinak asi ne, jako už je to za mnou tady ta fáze, nemám úplně k tomu nechýt. A co se týče té seberozvojové věce, vy jste, myslím, že měla i nějaký pořad, který se věnoval dívčím tématům, nějakému empowermentu, řekněme, což mimochodem nevím, jaký má český jen. Co je UNIP za školu, to je co? Je to student psychologie na škole UNIP. University of New York in Prague. Soukromá vysoká škola. Jo, len to slovo posilování žen. Asi jako, no, taky vlastně nevím, proto jsme to měli anglicky. Dávám si. Žádnej, nemám. Tak to je něco, čemu byste se chtěla věnovat, to je podle vás jako potřeba teď. Já jsem monstra neměl už třeba tak 5 let, neměl jsem. Dělat. Teď už ne, jako taky jsem měla tady tu fázi, myslím si, že dneska je mnohem více zkušenějších starších žen, který mají jako větší nadhled na tady to téma. A možná je tam i důležitý mít nějakou specifickou profesi, protože ty problémy v ženských kolektivech jsou taky dost specifický. Myslím si, že tady to byl takový můj dívčí roztomilý projekt, kde jsem se vyzkoušela, jak se co dělá, ale jo, určitě to je téma, jenom už není moje, není úplně něco, čím bych se chtěla vydat. A je to téma, které vy sama vnímáte, že je podstatné, že třeba jste jeho součástí nějakým způsobem, i když ne jako ten, kdo by měl radit, ale třeba ten, kdo vnímá nějakou jako nespravedlnost, řekněme, nebo jak to říct? No, myslím si, že asi každá žena jako dnes, jako s tím, co se třeba děje v Americe teď, nebo jako v pracovních pozicích a tak. Vlastně jsem to asi zažila jako spoustakrát z toho postu té malé holky, která jako nebyla moc důležitá při tom vlastně, jo. To měla být navazující otázka, jestli to, co jste vlastně zažívala, je součást toho, o čem se teď tady bavíme, jestli by se to třeba mladým klukům jako nedělo. Nevím, jenom přemýšlím, jestli jste o tom takhle někdy přemýšlela. Já právě bojuju s tím, jestli to bylo jako věkem nebo pohlavím. Fakt netuším a nedovolím si říct. A nestavím se úplně do role, já se jako nepřijdu. Chodil i Carev, to je ta univerzita, jakože tahle stá, je v mnoha světých metropolích. A ty jako student můžeš zároveň chodit na tu školu třeba v Česku a kdykoliv vycestovat a pokračovat normálně školní docházku v tom jiném městě na té samé univerzitě. To je dobrý, ty vole, to je pěkný. To jest to takhle dám, tak to je super za mě. Utlačovaná si díky bohu obklopu lidma, kde se přijdu dost rovnoprávná a nemám s tím problém, ale celosvětově ten problém vnímám jako dost velice, jenom to není něco, kde si věřím natolik, že bych byla jako natolik vzdělaná, abych o tom mohla mluvit. Takže co bude dál pro vás? No, já mám jako jeden takový velký sen, ale nevím, jestli je úplně dobrý ho říkat, ale, nebo nechci asi ho úplně sdílet, takže bych ho jmenovala, ale chci se rozhodně věnovat psychologii. Ta aura, kterou budu teď, by měla být jako součástí toho. To je ten podcast. Ano, kam bych jednou chtěla dojít, ale nevím, jako nerada říkám, že bych chtěla dělat něco, protože už jsem to řekla několikrát a občas se u mě ty věci mění, tak uvidíme. Jako myslím si, že tady to je ono, tam, kde vydržím, je to něco, v čem si dost věřím, ale kdo ví. Uvidíme. Děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji. Šel bys k ní jako psycholožce? Já bych k ní šel upřímně asi na cokoliv, ty vole. No, Hezu. Nevím, o co bych tomu řekl jinak. Jsou to nějaký nový věci s tím, že předpokládám, že tam prostě jako je důležitý hlavně si pustit ten podcast, kde asi řeší toho jakoby víc dopodrobna, tady to je spíš takový jako navázaný na to. Vzhledem tomu, že jsem ten podcast neslyšel, tak k tomu asi nic moc jako říct zatím nemůžu. No. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!